Proč zdržuješ? Na to poběžíš dvě kolečka navíc. Dvě kolečka navíc. Silná slova slabého sportovce. Dvě kolečka navíc. Ty své kolečka si strčte do nedru. Já vám tady nebudu dělat piston, který se bude zasouvat a vysouvat podle toho, jak si pohnete páčko. Ode dneška mezi náma začíná válka, chlapče. Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, a dost možná ještě dál, leží malebné městečko Krásný Borov. Je sice malé, ale nechybí zde ani villagerská čtvrť. Nemáte pro mě prácu? Ani místní základní škola, kde se občas dějí podivuhodné věci. Taky na tu česku, ať vás to nečeká, jsem tak kdy já pro tebe, a král šťavnatá. Máš pod nohama lávu, tak mají za nadní dej, neříci slyšně přeskákej, až potom se sněj. Když jdu letos už do 6. třídy, pořád nechápu, proč prázdniny vždycky tak strašně rychle utečou. Člověk zabije měsíc s našima na chatě, kde když už začíná vypadat slibně, vykoube se z toho neuvěřitelný trapas. Počkej! Vylejme dál! Nicméně, nejvíc stejně lituju prvňáky. Tolik stresu a ještě dostali za třídní andělskou. Cože? Jak to, že nevíte, kolik je odmocní na z 574? Co děláte ve škole? Loni se mu andělské prohozil jen tak doufám, že to letos bude lepší. Ale co pak, Karlíku? První den a už pozdě? Promiňte, trošku jsem se zdržel. Dobrá, právě představují třídě nového spolužáka. Seznamte se, toto je František. Propadl k nám z 6B. Ahoj. Tak tohle bude ještě se. Paní kolegyně, já vím, že vás to nepotěší, ale tu soutěž letos vyhraju já. Píšu z třeťáky zítra druhou hodinu velké opakování. A naopak, paní kolegyně, mám velikou radost. Ten wellness víkend totiž vyhraju já, protože píši zítra z prvňáky testíček na goniometrické funkce už první hodinu. Z prvňáky? Ale to není fér, já mám první hodinu volno. Ale je to fér, paní kolegyně, protože to nikoho nezajímá. Dámy, nehádejte se, právě jsem doopravoval. Cože? Tak co, školníku, máte ten ohňostroj na oslavu 50. výročí založení naší školy připravený? Samozřejmě, ale radši to skočím ještě zkontrolovat. Tak jako každý rok, leto začneme tím, jestli přečteme školní řád. Je velmi důležitý a proto budete všichni dávat pozor. No nepovídej. Hej, buďte sticha. No, hej, 3, 2, 1... Šťastný nový rok! Sakra. Rozbila se ty, Karle. Za trest budeš dneska se svou třídní učitelkou po škole. Dovolil bych si vás upozornit, že naše třída nemá je třídní učitelku, má třídního učitele, potažmo pana učitele Waldmana. Ani si do toho nepleť, bambulo. Pane řediteli, nechtěl byste jít dnes s námi pařit? Máme co oslavovat. Soutěž o první test roku nevyhrála ani jedna z těch mamizen. Promiňte, ale už mám na dnešek jiný program.
To je dnes ale strašlivý vědro, víč květáku. Květoslav. To slunko dnes ale odporně paří. Já vím, že je léto, prázdniny a vůbec, ale tohle je fakt moc jako. Dovedeš si představit něco tak nesnesitelného, jako je slunko? Furt na tebe svítí a otravuje tě. To mi něco připomíná. Furt na tebe vysílá ty odporný paprsky a ty tohle pořád musíš trpět. To teda jo, ale připomín... Vůbec tě neposlouchá, je mu úplně jedno, co říkáš, svítí si jak chce mu zachce, nedokážeš ho zastavit. Aspoň víš, jak se cítím. Cože? Ale nic. Taky ho tak strašlivě nesnášíš. Taky, někdy mám chuť vzít diameč a pořádně tě rozsekat. Co? Totiž, slunko, samozřejmě. Aha. No ale diamečem se toho jen tak nezbavíš, nepomůže ti nic. Prostě se musíš smířit s tím, že do konce života bude s tebou, no. Ne. You hold out hope for something to change. But the hurt still remains. You don't realize how lovely you are. Maybe something's got a hold. Vracím se z tvých třídních schůzek. Tak ty si budeš čmárat do rudého práva. To si soudruh Gottwald nezaslouží. Přesně tak, nezasloužil. Vypadněte z mých snů. Už jdu. Za ty vousy na soudruhu prezidentovi tě zmaluju, ty spratku. Vládičku, utíkej! Nepovídej, proč jsi tady? Pan Stony začal vykládat nějaké své historky a potom v jednu chvíli začal odpočítávat. Nevím co, prostě 3, 2, 1. No a já v tu chvíli zvolal, šťastný nový rok! A z nějakého důvodu za mnou odpálil petardy. Asi něco pan školník zkoušel. Ho, no tak to je dobré. Chválím tě, je důležité mít smysl pro humor. Pojď, zalijeme tady spolu pár kytiček, ať pan kolega neplká a půjdeme domů. Stejně mám ještě nějaký program. Altmane! Ty jsi něco slyšel? Ne, proč? Ale nic, pojď, půjdeme. Naschle. Naschledanou. Jedu dál, stále jste povíme kam. Cesty vedou, je to fajn, je to fajn, fajnový. Prýma den se nám dělá nálada, prostě skvělá. Je to fajn, je to fajn, fajnový. Vozím se bojí ty tutový. Dneska fajn je nám, hej, přijel k nám pan disc jockey. Pouští nám hity, co se to nikdy líbí. Přijel boží jezdec, do kroku nás svítí. Je to fajn, to fajn. Až přijdeš ke mně na salám, tu spasa svého já